Infiltrace. Je nechápali jsme, že by mohli existovat lidé, co vypadají jako my a jsou placeni za to, aby nás špehovali. Odposlouchávání. Chtěli zastavit snahy o integraci Černochů do běložské společnosti. Porušování lidských práv. Já jsem věděla, že je můj život v ohrožení. Občané. Chci mít stejná práva. Versus mocenské struktury státu. Jakákoliv snaha o prosazování lidských práv byla rozsudkem smrti. Špioni od Mississippi. Ve čtvrtek ve 21 hodin na CS History.